nesouvisí s konkrétními osobami, které v té situaci hrály roli. A ty moje hry nejsou žádné portréty nějakých konkrétních lidí. Nicméně zdá se mi, aspoň u mě to tak funguje, že když vidím situaci, která mě něčím zaujme, inspiruje, která má nějaký přesah, tak se jí chopím bez ohledu na to, jestli